Zapomeňte na pomalý internet. Připojte se rychlostí světla. O2 Internet na inteligentní síti vám přináší to nejlepší z naší optické a 5G technologie, abyste měli super rychlé připojení i u vás doma. Přesvědčte se, že je O2 Internet lepší než ten váš. A když ne, vrátíme vám peníze. Inteligentní síť O2.